Dobrý den, jmenuji se Filip Ruta a chtěl bych vám představit svoji semestrální práci z předmětu multimediální a grafické aplikace. První začnu s bitmapovým obrázkem. Jako zdroj jsem si vybral komiksovou kresbu robota, do které jsem vložil svoji upravenou fotku. Do pozadí jsem vložil nápisy na dveře, před sebe jsem dokreslil stvoly trávy a nakonec jsem přidal popis robota. Další částí byla vektorizace. Začal jsem s tělem, ke kterému jsem postupně přidával další prvky. Snažil jsem se i o realistické stínování, a proto většina objektů má místo jedné barvy barevný přechod. Jednotlivé části robota jsem rozdělil a přidal k nim kóty z popisky. Poslední část byla nejnáročnější, a to sice robota vymodelovat. Nejvíc času mi nezabralo ani tak modelování, jako vytváření materiálu, aby vypadaly co nejlépe. Když jsem měl model robota hotový, tak jsem ještě udělal jednoduchou scénu na prašné cestě mezi skálami. Pro finální render jsem nastavil hloubku ostrosti a nakonec jsem v postprocesingu přidal za robota kouř. K zakomponování své postavy do scény jsem vyfotil situaci, kde se snažím robota držet na římse. I přesto, jak se na mě lidi v okolí divně dívali při pořizování fotky, si myslím, že práce nakonec stála za to.